Přestože je GLaDOS hlavní tváří celé série Portal, druhý díl nám představil další nezapomenutelnou postavu, Cave Johnsona. Excentrický, neústupný a neuvěřitelně charismatický zakladatel Aperture Science byl díky skvělému hlasu J.K. Simmonse okamžitě nezapomenutelný. Jeho nahrané zprávy, které slyšíme v rozpadlých hlubinách laboratoře, vyprávějí fascinující příběh o muži, který vybudoval celé impérium a nakonec ho svou vlastní posedlostí zničil. Cave začínal skromně. Ve 40. letech založil firmu Aperture Fixtures, která vyráběla obyčejné sprchové závěsy. Tomu ale nestačilo, chtěl něco většího, něco, co by měnilo svět. Proto firmu přejmenoval na Aperture Science Innovators. A i když pořád vyráběl závěsy, Cave dokázal svou osobností přesvědčit skoro každou pobočku americké armády, aby je nakoupila. S kapsami plný peněz koupil obrovský opuštěný solný důl a proměnil ho v gigantickou laboratoř. Najal ty nejlepší vědce, inženýry a dokonce i testovací subjekty z řad astronautů, sportovců nebo válečných hrdinů. Cave nebyl vědec, ale tomu nikdy nezabránilo v prosazování těch nejšílenějších nápadů. Experimenty byly odvážné, nebezpečné a často smrtící, ale díky jeho bohatství se laboratoř rozrůstala. Jeho pravou rukou byla sekretářka Caroline, která ho podporovala za všech okolností. Jenže v 70. letech začaly peníze mizet a hromadily se žaloby. Testovací subjekty záhadně mizely a z kdysi prestižní laboratoře se stávalo děsivé místo, kam byli lákáni bezdomovci s příslibem peněz, které už málo kdo stihl vybrat. A zatímco konkurenční Black Mesa vydávala funkční produkty, Aperture se utápěl ve vlastní posedlosti dokonalosti. Cave odmítal pustit cokoliv na trh, dokud to nebylo podle jeho představ, což většinou znamenalo, že bylo zastaralé už den dokončení. V 80kách se laboratoř naplnila roboty a stroji, ale zisk nepřicházel. Nakonec byli i samotní zaměstnanci nuceni stát se pokusnými subjekty. V posledním zoufalém pokusu Cave koupil měsíční horninu a chtěl z ní vytvořit revoluční nový gel, jenže vdechování měsíčního prachu ho smrtelně otrávilo. Když pochopil, že umírá, nařídil svým vědcům, aby jeho mysl uložili do počítače, aby mohl vést Aperture navždy. Projekt však nebyl dokončen před jeho smrtí. Jako záložní plán Cave jmenoval Caroline svou nástupkyní. Ta sdílela jeho oddanost vědě a nakonec se také podvolila tomu, aby byla nahrána do stroje. Tímto strojem se stal GLaDOS. Když byla na konci 90. let uvedena do provozu, okamžitě obrátila systém proti zaměstnancům a většinu z nich zabila pomocí neurotoxinu. Zděšení inženýři se ji snažili omezit pomocí osobnostních jader, čím zároveň potlačili přítomnost Caroline. Časem zůstalo v Aperture jen málo živých lidí a jméno Cave Johnson padlo v zapomnění. Zatímco GLaDOS vládla dál celému komplexu, nazývaný Enrichment Center, tedy hlavní výzkumné laboratoře společnosti Aperture Science. To ale nebyla úplná pravda. Jeden z vědců jménem Doug Redman přežil a plánoval pomstu. Tou se měla stát mladičká Shell, hrdinka prvního portálu. Redman na ní narazil při procházení služeb, přičemž ho zaujalo stanovisko nikdy netestovat a také to, že byla abnormálně tvrdohlava a nikdy se nevzdával. Bingo, přesně to potřeboval. Její tvrdohlavost dokládá skutečnost, že vstupní formulář pro vstup do testovacího zařízení nevyplnila slovy, ale v binárním jazyce. Navíc celá zpráva po přeložení z binární soustavy znamená, že dort je lež. Pozor, tohle si pamatujte. Ihned přesunul Shell a její složku na první místo v rámci testovacích subjektů. GLaDOS totiž ráda testovala živé exempláře a sledovala, jak se jim bude dařit v labirintu pastí a téměř nemožných úkolů. Redman se snažil přežít v nehostinném prostředí a svůj čas trávil v testovacích komorách či systému vzduchotechniky. To se podepsalo na jeho psychickém stavu a rozšířující se schizofrenii. Byl ovšem odhodlán počkat na dobu, kdy se Shell probudí. Strávil měsíce kreslením grafitu a instrukcí, které by mohly Shell pomoci a GLaDOS navždy zničit. Přestože Redman není v prvním portálu vidět, jeho práce a skrýše jsou patrné, což Shell často zachrání život. Zřejmě nějakou dobu po ovládnutí Enrichment Center GLaDOS probouzí první testovací subjekt, samozřejmě v uvozovkách Shell. Shell byla mladá dcera jednoho z výzkumníků Aperture Science. Ten ji přivedl do komplexu v rámci dne otevřených dveří a měla se stát testovacím subjektem, čemuž také nejspíš skutečně došlo, ovšem s nějak oslnivými výsledky. Bohužel GLaDOS ten samý moment probudila a zabila většinu lidí v laboratořích. Shell byla uložena do kryokomory, aby se zachránila. Byla tak odsouzena k nekonečnému spánku v kryokomoře, kde by nebylo zásahu Redmana. Hra začíná v malé místnosti, kde GLaDOS klidně a skoro milé vysvětluje pravidla nadcházejících testů. Shell dostává do ruky portálovou zbraň a je poslána do série čím dál tím nebezpečnějších komor. Zpočátku to působí skoro jako zábavná hra, ale brzy se začnou objevovat znepokojivé detaily, střelecké věže, toxický kal a smrtelné pasti. Jedním z nejznámějších momentů je, když Shell dostane Companion Cube, aby jí pomohl vyřešit hádanku, jen proto, aby ho musela na konci spálit, zatímco GLaDOS to komentuje s ledovým klidem. Když Shell dokončí poslední komoru, GLaDOS ji poblahopřeje a okamžitě ji pošle do pece, kde ji chce spálit zaživa. Shell však pomocí portálu unikne a dostane se do tajných chodeb a údržbových prostor. Zde nachází nápisy od předchozích testovacích subjektů, včetně slavného The Cake is a lie. GLaDOS mezitím ztrácí klid, lže, prosí a snaží se Shell zastavit. Nakonec se Shell dostane do centrální komory, kde GLaDOS sídlí.
Začne odpojovat její jednotlivá jádra a házet je do pece. První zničené jádro se ukáže jako její morální modul, který ji dříve bránil zaplavit komplex neurotoxinem. Teď se o to pokusí znovu, spustí odpočet a zároveň našel útočit raketami. Shell toho využije a použije portál k nasměrování raket na GLaDOS. Nakonec jsou všechna jádra zničena, GLaDOS křičí, zuří a systém se hroutí. Komora exploduje a Shell je vymrštěna na povrch. Vypadá to, že je konec. GLaDOS zničena a Shell na svobodě. V původním konci zůstane Shell ležet před branami zařízení, ale v pozdější verzi ji neznámý robot otáhne zpět dovnitř. A pak přijde legendární moment. V titulcích zazní píseň Still Alive, kde nám GLaDOS s temným humorem oznámí, že všechno přežila, že není naštvaná. Když to předtím ovšem zasne svíčku na dortu, který tak nakonec nebyl úplná lež. Aktivovala totiž své záložní osobnostní jádra a převezme znovu kontrolu nad Aperture Science. A tady už následují události Portalu 2, ale o tom zase někdy příště. Mějte se krásně, užívejte a u dalšího videa ahoj. Huge success. It's hard to overstate my satisfaction. Aperture Science. We do what we must because we can. For the good of all of us, except the ones who are dead. But there's no sense crying over every mistake. You just keep on trying till you run out of cake. And the science gets done and you make a neat gun for the people who are still alive. I'm not even angry. I'm being so sincere right now. Even though you broke my heart and killed me and tore me to pieces and threw every piece into a fire. As they burned it hurt because I was so happy for you. Now these points of data make a beautiful line and we're out of data, we're releasing on time. So I'm glad I got burned, think of all the things we learned for the people who are still alive. Go ahead and leave me. I think I prefer to stay inside. Maybe you'll find someone else to help you. Maybe Black Mesa. That was a joke.